Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 9.17. videa z webu Kde to sakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. No a hned na začátek musím uvést na pravou míru jednu chybu, které jsem se dopustil v minulém videu, když jsem vás zdravil, tak jsem říkal slapy, hele. Tak jsem říkal, že je to 9.15. díl. Omyl, byl to 9.16. díl, protože 9.15. vyšel už v sobotu. Tak, je tady teda spousta cedulí. Nový Knín 7 kilometrů, dobře. Jako všechno docela daleko, ale to bychom snad mohli dát. Nový Knín, no. Nebylo tam Chotilsko někde směrovka? Byl, ne, to byl Cholín. Cholín. Ten je 9. Živohošť. Pokud je Cholín tady, trošku se v tom začínám lehce ztrácet. Štěchovice a Slapy jsou tady. Znamená někde, se byli třeba v Čími? Je to daleko všechno. Je to všechno daleko. Já tu Živohošť nevidím, mimochodem. No, asi se budeme muset podívat, kde jsme, protože z tohohle sám takhle nevybruslím. Čím? OK. Takže, kde my jsme? Kaplička. To by mohl být dobrý orientační bod. Ta by měla být tady. Svatého Víta. Nemáte někde nějakou jinou čirou náhodou? Snad ne. Tak. Dobrý. Čím? Okres Příbram. Silnice rovná jako syrová špageta. By klidně mohla být první třída, nebo aspoň stará první třída. Motorest, to nic. Bílsko. A Bílsko znám, ale nevím odkud. To je problém. Nebo takhle znám. Něco mi říká ten název. To je rozdíl. 35. Pětatřicítka je dlouhá, to je ten problém. Bílskou Hořic. Yes. Protože, řekněme, na východ od Hradce Králové se mi to nezdálo. Mi tam prostě nějak nepasovalo. Kampelička, obecní úřad? Jo, obecní úřad Bílsko. Tak. Bílskou Hořic, okres Jičín. 120 obyvatel. Tak. A právě jsem to znal kvůli tomu, že jsem přes to Bílsko někdy jel. Kounice. To Dolní Kounice. Úvaly Břežany 2. Dobře, takže jsme někde na východ od Prahy. Úvaly 7, Břežany 2, Černíky. Jak to tady bude vypadat? Bude tady takovýhle trojúhelníček na konci obce?
To by mohl být. A za ním je tahle ta cedule a je to silnice 245. Jo, to sedí. Takže šup, šup, šup. Černík je okres Nymburk. Ale začátkem roku 21 byla obec kvůli sjednocení hranic okresů a obcí s rozšířenou působností převedena z okresu Nymburk do okresu Kolín. No tak v tom případě tato informace už není správná, protože vy tady píšete Černík okres Nymburk. A tady zároveň si odporujete, protože začátkem roku 21 byla obec, blablabla, kvůli čemu, převedena z okresu Nymburk do okresu Kolín. Takže jedna z těch informací není správná. Buď to je to špatně v tom názvu okresu, anebo to prostě jenom přehodili v tom vysvětlení. I to je možné. Městec Králové 8 km po 328. Žiželice 7 a Choťovice. Takže Městec Králové 8 km, není to úplně málo. Po 328. ta běží na obě strany, což je trošku škoda. Zkusíme najít Žiželice nebo Choťovice. Žiželice, ty jsou tady. A mám pocit, že to bude Žehuň. Je to Žehuň. To je ono, jo. To přijde trošku úzký teda. Ale jako jinak to odpovídá, protože tady je ten jeden dům, tady je tahle ta cesta. No a tohle mi připadá skoro, jak kdyby se jelo někam do dvora. Jako OK, mají tam 40, ale dobře. Žehuň okres Kolín. Proti gustu žádný disputát. No věda. Tohle vypadá odlehle a horsk. No horsky vyloženě ne, no ale odlehlý to je. Radějovice. Zkusíme se vydat do Radějovic. Co si tam pro nás připravili takhle v pátém kole na závěr dnešní hry. Jinak zatím ta předchozí čtyři kola dala dohromady poměrně pěkný čas, ale mám trošku obavy, že o to přijdeme. To trošku připomíná Vysočinu, já si nemůžu pomoct. Radějovice. Márně pátrám v paměti, jestli nevím o nějakých Radějovicích na Vysočině, ale tyhle ty kopce, no. Ale jo, dali by se na Vysočině najít, ale není to úplně ta charakteristická krajina. Dobrý je, že jedeme z kopce. Když teď už mi to zase tu Vysočinu trošku začíná připomínat. Tam ten jeden pohled na ty kopce byl takový... A tohle... by mohlo i dávat smysl. Spíš už... ale začínám podléhat vlastnímu klamu. Tak uvidíme, co bude za obec, kterou teď potkáme. Silnice nerozluštím. A už mi to zase tu Vysočinu nechce připomínat. Teda. Kváskovice. Co? Skály Paračov, skály. Tak to není Vysočina. Ale skály nejsou u Mělníka.
Asi jsem si to s něčím spletl. Což je škoda. A na ty skály asi pojedeme, protože mám pocit, že tam prochází nějaká silnice první třídy ve skalách. Ale která to je? Nevím, ale pojedeme na skály. Vysočinu teda v tuhle chvíli úplně pouštím z hlavy. Strakonice, aha. Dobrý, ještě jsem se otočil. Strakonice 14, což je dost. Strakonice 14. Paračov, Netonice nebo skály. Ani ten Paračov nikde nevidím. Paračov! Haha. Kváskovice, Radějovice, my jsme teda na téhle křižovatce. Chvilku to trvalo, ale pomohlo to. Je tam ta odbočka na Netonice. Jsou ty skály. Musí být. Netonice tady teda nevidím, ale jo, odchylka 10 metrů, to je v toleranci 43 obyvatel v Radějovicích. No, měli jsme to teda dneska ne úplně v přímé lajně, ale řekněme v takovém zahnutém skoro oblouku, nebo velmi plochém mesíčku, pokud chcete. No a trvalo to 12,5 minuty, to nebylo tak hrozný. Ano, poslední kolo bylo docela dlouhé, ale ta předchozí byla v pohodě. Tak jo, moc vám děkuju za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru. A potom, pokud chcete mít opravdu jistotu, abyste dostali upozornění, tak ještě zaklikněte zvoneček. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.